O postup do finále z prvního kola se budou ucházet Dominik a Lenka. Dobrý den vám přeju. Dominiku, nejprve se obrátím na vás, protože jste tu poprvé, jste u Modrého stolku. Odkud jste? Já jsem přijel z Horních Datyň, takže kousek od Ostravy. Co děláte? Pracuji v elektrotechnice, přesněji ve fotovoltaice a zároveň jsem ještě student. A kterého oboru? Studuju biomedicínu. A souvisí to nějak, tady ty dvě činnosti? No tak dá se říct, že je to elektrotechnika v nemocnicích, všechno okolo přístrojů a tak dále. Dobře, děkuji vám. Lenka byla velmi úspěšná minulé, vítězka našeho minulého pokračování a navíc vybrala ještě prémii, je to tak. Vy jste říkala, že sice původně pocházíte z Brna, ale žijete v Havlíčkově Brodě. Smím se zeptat, jak jste se tam dostala? Já jsem se tam dostala přes Prahu. Aha, a to jste se musela kousek vracet. Já říkám, že jsem na půl cesty domů. Jo, vy to vnímáte takhle pozitivně. Ano. Dobře, tak jo, děkuju i vám. Dominiku, vyberte si první pole. Takže 13. Co se rozumí pod odborným výrazem glaciál? Vyjádřete to dvěma českými slovy na DL. Nevím. Lenko, chcete odpovědět vy? Ne. Glaciál je doba ledová. Lenko. 25. Úspěšný román české spisovatelky Jarmily Loukotkové byl vydán v roce 1957. Příběh se odehrává v 15. století a pojednává o životě francouzského umělce François Villona. Jak se kniha s mnoha Villonovými verši jmenuje? Nevím. Dominiku, chcete odpovědět vy? Nechci. Navzdory básník zpívá. Dominiku. Takže 14. Nejstarší společenské ocenění je udíleno od roku 1731 za práci na poli vědy. Předává jej každoročně královská společnost v Londýně a mezi její nositele patří například Volta, Faraday, Darwin a řada dalších věhlasných vědců. Jak se cena jmenuje? Lenko, chcete odpovědět vy? Nechci, vemu si 18. Je to Copleyho medaile. Grus grus je latinský název šedě zbarveného ptáka z řádu krátkokřídlých. Žije u rybníků s rozsáhlými rákosinami, popřípadě na bažinatých územích. V Česku se vyskytuje jen zřídka, je o něco větší než čáp bílý. Jak zní aspoň rodové jméno tohoto ptáka s dlouhýma nohama? Mně napadá jině jeřáb. Zeptám se Dominika. Nechci. Chcete odpovědět? Nechcete. Jeřáb je správně, ale byl po limitu. Jeřáb byl dobře. Jeřáb popilavý, kdybyste řekla trochu rychleji, tak je pole vaše. Tak to pokračuje Dominik. Tak vezmu si 11. Německý vynálezce s iniciálami RD žil v letech 1858 až 1913 a proslavil se zejména se strojením vznětového spalovacího motoru. Jak se vynálezce jmenoval? Celé jméno, prosím. René Diesel. Lenko, chcete odpovědět vy? Ne. Rudolf Diesel. Lenko. 12. Jasnou hvězdokupu v souhvězdí Býka lze pojmenovat českým slovem na K nebo jménem cizího původu na P. Uveďte aspoň jeden název. Nespomenu se. Dominiku, chcete odpovědět? Radši ne. Kuřátka česky, plejády, to též. Dominiku. Tak zkusíme 20. Která anorganická sloučenina má chemický vzorec NaH? Uveďte její systematický název. Hydroxycodny. Nikoli. Lenko, chcete odpovědět? Ne. Je to hydrid sodný. Hydroxycodný má vzorec NaOH. Lenko. 24. České trestní právo tento pojem sice nezná, ale v publicistice bývá běžně zaměňován s právním institutem spolupracující obviněný. Vyskytuje se také třeba v detektivkách, kde jim bývá označována osoba se zásadními informacemi k trestnému činu. Který výraz na KS to je? Nevím. Dominiku, chcete odpovědět? Nechci.
Korunní svědek. Ježiš. Dominiku. Tak 8. Ustálené slovní spojení na SP se používá pro nesmyslnou činnost, ze které nemůže být žádný užitek. Původ rčení sahá až do starověkého Řecka. Jak se jinak říká bezvýsledné činnosti? Sisyfova práce nebo sisyfovská práce. Máme první pole. Ano. Lenko. 22. V přírodě či v městských či venkovských sídlech se můžeme setkat se speciálními trasami, které nás seznamují s přírodovědnými či kulturními zajímavostmi okolí procházeného místa. Na turistických mapách je můžeme najít pod smluvenou značkou. Jak takové venkovní trasy říkáme? Naučná stezka. Ano. 6. Jak se nazývá prastarý otáčivý stroj, sloužící ke tvarování keramické hlíny? Hrnčířský kruh. Je to tak? 16. Jeden z nejvýznamnějších autorských filmařů žil v letech 1918 až 2007. Tento švédský divadelní a filmový režisér natočil například filmy Lesní jahody, Hodina vlků či Sedmá pečeť. Jak zní jeho celé jméno? Nevím. Dominiku, chcete odpovědět vy? Nechci. Byl to Ingmar Bergman. Dominiku? 7. Kramerová versus Kramer, Sofína volba, Železná lady, 3 filmy a 3 Oscary pro stejnou herečku. Kdo ocenění v těchto filmech získal? Prosím, hereččino celé jméno. Bohužel. Lenko, chcete odpovědět? Meryl Streepová. Ano. Dominiku. Tak zkusíme 4. Název tradičního čínského učení, které se zabývá vztahem člověka a jeho životního prostoru v čase, zní v doslovném překladu vítr a voda. Pokouší se nastolit harmonii a umožnit nerušené plynutí energie. Jak se toto učení nazývá? Feng Shui. Je to tak, ano. 9. Efekt, který astronomové pozorují kolem objektů s velkou hmotností, za nimiž září vzdálenější objekty, se projevuje zvětšením a také zmnožením či deformací obrazu vzdáleného objektu. Jak se tento efekt nazývá? To si nespomenu. Dominiku, chcete odpovědět vy? Radši ne. Gravitační čočka. Dominiku. Zkusím 5. Všude je chleba jaký? Dokonče terčení. Bohužel nevím. Lenko, chcete odpovědět? O dvou kůrkách. No jasně, všude je chleba o dvou kůrkách. Tak Dominiku. 10. Jeden z mála pozoruhodných počinů porevoluční architektury v Praze je tančící dům. Architekti byli inspirováni legendární americkou taneční dvojicí, která jména dostali dvě do sebe vklíněné jakoby tančící budovy. Nevím. Lenko, chcete odpovědět vy? Nechci. Ginger a Fred, známá taneční dvojice. Tak. 3-3, takže o postupu jednoho z vás rozhodne následující rozstřelová otázka. Kdo se první přihlásí a správně odpoví, ten bude finalistou. Smuha chrochtavá je africký sudokopytník příbuzný tapírovi. Je to pravda, ano nebo ne? Dominik se přihlásil? Ne. Ne je správná odpověď, neboť smuha chrochtavá je ryba. Tak blahopřeju k postupu do finále, Lenko. Děkuji vám za účast.